Vítám vás u dnešního videa, v kterém vám stručně představím historii Anathema Kennelu a velmi stručně se dotknu také filozofie našeho chovu. Takže pojďme rovnou na to. První pitbull-teriéři, které jsem měl, se narodili v roce 1995. Díky tomu, že mě tato rasa mimořádně okouzlila, tak jsem se rozhodl věnovat jí naplno a v březnu 1996 jsem hned založil Anathema Kennel. Následoval první vrch v roce 1997 a v březnu 1998 certifikace u ADBA v USA. Myšlenkou založení Anathema Kennelu bylo a stále zůstává produkovat štěňata v nejvyšší možné kvalitě. Psi, kteří disponovali vlastnostmi, které byly popisovány ve starších materiálech a byly po staletí předními chovateli profilovány. Zlomovým rokem v chovu byl rok 2002, kdy jsem zpětně analyzoval jednotlivá krytí mé feny jménem Gora a uvědomil jsem si, že její potomci představují ideál amerického pitbull teriéra. Současně, konzistentně v každém vrhu produkovala špičkové psy. Špičkové psy ve smyslu výkonu. Na základě těchto skutečností jsem se rozhodl, že se pokusím vytvořit vlastní krevní linii, kterou jsem nazval G-Line. Tedy od roku 2002 se datuje práce na tomto chovatelském projektu. Naši psi jsou velmi vyhledávanými a ceněnými společníky právě pro svou povahu. Disponují povahou, která v sobě zahrnuje jednak velkou spolehlivost a loajalitu ke své rodině a svému pánovi, současně při zachování typických vlastností amerického pitbull teriéra, jako je síla, odvaha, houževnatost, vytrvalost a zdraví. V našem chovném programu dnes již využíváme psy, kteří představují 4. a 6. generaci vlastního liniového chovu. Díky této skutečnosti dokonale známe genotyp každého jednotlivého chovného psa a s vysokou mírou jistoty dokážeme predikovat to, co bude přinášet na své potomstvo. Díky této skutečnosti aktuálně produkujeme velmi konzistentní kvalitu štěňat, kdy v jednotlivých vrzích se objevují velmi konzistentně ty žádoucí vlastnosti, na které se vlastně po celou dobu chovu zaměřujeme. Takže rozdíly mezi jednotlivými štěňaty ve vrhu jsou skutečně minimální. Toto je pro dnešek vše. Pokud vás video zaujalo, budu rád, když dáte like, čili palec nahoru, případně budete video sdílet. A chtěl bych vás ještě požádat o jednu věc. V případě, že vás napadá a zajímalo by vás některé téma týkající se našeho chovu, tak prosím napište tento tip do komentáře. Já si velmi rád všechny komentáře přečtu a zohledním to při výběru dalšího tématu. Takže mějte se krásně a pokud ještě neodebíráte, tak určitě odebírejte, dejte zvoneček, ať vám žádné další video neunikne. Krásný den.